Ahoj, já vás vítám u dalšího videa tady v produkci Marty Metal Detectoring. No a kdo nás nesledujete, tak se věnujeme detektorování, neboli hledáme v podstatě detektorem kovů a zároveň užíváme dobrodružství s psíkem Belou, border collie, s francouzským buldočkem Ginny. No a jsme takový jeden tým a občas s námi chodí i Lukáš, kterýho tímto zdravím. Ahoj Luky. A Lukáš mi poskytnul pár věcí, které teďka v posledních hledačkách našel. A mě to docela zaujalo, protože jsou to opravdu zajímavé artefakty, věci, které jsou historicky za mě hodně, hodně fajn. První věc, která tady je, je tady takový zákopový prstýnek. První světová válka a takhle si někdo v podstatě ručně, že jo, udělal prstýnek. Pojďme se na něj podívat. 1914 až 1916. Zkusím zvětšit, aby jsme viděli. Tak, takhle vypadá první věc. A pojďme se podívat na druhou věc, kterou jsme našli teďka spolu na poslední hledačce. Takovýhle prstýnek. Tak. A pojďme se podívat na tu pecku, kterou tady je, která mě hodně moc zaujala. Je to tady ten prstýnek. Koukejte na něj. A tenhle prstínek s nápisem God Strafe England v překladu Bůh potrestej Anglii nebo potrestá Anglii má fascinující a kontroverzní historii spojenou s událostmi během první světové války. V podstatě tady ten nápis byl populární během první světové války a měl symbolizovat německou vojenskou hrdost a národní identitu. Sloužil jako provokativní výrok, který měl vyjadřovat odpor vůči Anglii a podporovat morálku německých vojáků a civilistů. Prstýnky byly vyráběny jako suvenýry a často se nosily jako symbol vojenské cti a lojality k říši. Prstýnky byly obvykle vyrobeny ze stříbra nebo jiných kovů a měly vyražený nápis. Některé prstýnky měly také vyobrazené vojenské insignie nebo symboly spojené s německou armádou. Byly často prezentovány jako dar pro vojáky, kteří odcházeli do boje, nebo jako způsob, jak udržet morále během války. Po skončení války se prstýnky staly sběratelskými předměty a symbolem doby. Byly vyhledávány mezi historiky a sběrateli vojenských artefaktů. Nápis se stal kontroverzním a proto se prstýnky staly symbolem nejen vojenské minulosti, ale také nacionalismu a nacionalistického cítění, které bylo v Německu po válce velmi silné. Dnes jsou prstýnky s nápisem God Strafe England používány za historické artefakty, které představují dobu, kdy se nacionalismus a militarismus propojily s každodenním životem obyčejných lidí. Sběratelé a historici často zkoumají tyto předměty, aby porozuměli sociálním a politickým postojům doby, ve které byly vytvořeny. Tento nápis se stal důležitou součástí historického diskurzu o první světové válce, symbolizující nejen vojenskou historii, ale také složitost mezinárodních vztahů a nacionalistických hnutí. Za mě super nález. Lukáši, gratuluju, děkuju za zapůjčení. No a přátelé, u dalšího videa se těším. Mějte se. Čágos.